Nadějná atletka Veronika Šátková, která kráčí ve šlépějích svých rodičů Ireny Šátkové a Roberta Šátka, výborných kopřivnických vytrvalostních běžců, je hostem dnes u nás ve studiu. Veroniko, vy jste si letos jako nejvyšší titul vysloužila titul mistryně republiky v kategorii žen ve skoku do dálky v hale. Prozraďte, jakým výkonem jste tohoto titulu dosáhla a které další tituly jste si ještě letos připsala na účet? Tak dostala jsem se až na hranici 611 cm a pak jsem si připsala ještě v hale titul mistryně republiky v dorostenkách. Ve vaší vlastní kategorii? A to bylo na 60 metrů překážek, potom v dálce jsem už bohužel byla druhá. A musíte říkat bohužel, ale vím, že jste ten titul ještě letos dokázala překonat a máte na kontě dokonce 613 cm, to je odkud? To je z mistrovství světa, které se konalo na Ukrajině, v Doněcku. A tam jsem byla osma a 613 jsem skočila v kvalifikaci. A potom ve finále, tam už to bylo trošičku horší, ale i tak jsem s tím spokojená a bylo to 607. Jak dlouho se věnujete atletice, skoku do dálky a překážkám? Tak teď to bude v listopadu 3 roky. Nicméně vy jste začala svoji sportovní kariéru jako tenistka. Vedli vás k tomu rodiče? Ano, k tenisu ne. Oni mě první vedli k basketbalu, ale ten jsem nechtěla, ten jsem okamžitě zavrhla. A tak nějak jsem chtěla dělat tenis, tak mě pustili k tenisu. Jaké to bylo žít s rodiči, kteří jsou oba vytrvalostní běžci, neustále jezdí na spoustu závodů, vytrvaleckých běhů a přivážejí samozřejmě tituly, žít mezi takto slavnými rodiči? Nutili vás nebo vedli vás k tomu, abyste se věnovala sportu, případně běhu? No, nenutili mě k tomu, ale přáli si to určitě. A já jsem to, jak byli dobří, nějak moc extra nevnímala. Takže jsem se spíš soustředila asi sama na sebe. Začala jste tedy tenisem, ještě nějaké další sporty vás zaujaly? Chodila jsem do tanečních. A tam jsem chodila k paní Vraspírové 8 let, myslím, nebo 7. A jinak asi mě nic moc nezaujalo takhle. Proč jste se potom rozhodla ukončit tenisovou kariéru a přejít na atletiku? Protože jsem chtěla jít na sportovní gymnázium v Ostravě a tam vlastně nepřipadalo nic jiného v úvahu, kromě té atletiky, protože tenis byl moc náročný. Jak to vlastně tedy procházelo? Přijeli vás na sportovní gymnázium do Ostravy, to studujete teď 2. rokem. Kdo vás trénuje? A pod jakým klubem? AKSSK Vítkovice. A trénujeme pan Aleš Duda. Tak, je to, on trénoval už spoustu zajímavých jiných atletických významných osobností, pana Bábu a další. Jak na vás působí? Jste s ním spokojena? Ano, určitě, více než spokojená. Je na vás přísný? Tak přísný je asi každý dobrý trenér, ale tak to tak musí být. Jak skloubíte školu vlastně se sportovním životem? No, tak skloubit to musím. Do školy chodím každý den. Jsou tréninky součástí sportovního gymnázia? Ano, jsou. A tréninky se taky známkují. Ale to známkuje jenom trenér. A jinak tréninky máme i dopoledne, ale to jenom 2x týdně. A pak odpoledne každý den. Takže jste nepřetržitě v Ostravě, jestli tomu tak dobře rozumím. Na internátě. Co na to říkají rodiče v této chvíli? Jsou spokojení? Ano, určitě jsou spokojení. Rozumím, máte pěkné sportovní výsledky. Prozraďte, jak vypadá trénink? Tak určitě rozcvičení, takže klus, potom protáhnutí, abeceda, nějaké rovinky a potom podpevňování a pak se jde na trénink. Když to poměříte, kolik hodin denně? No, tak přes leto to jsou 2, 2,5 hodiny na tréninku s rozcvičením a v zimě to je tak 1,5 hodiny průměrně.
V této chvíli, jak jsme zmínili, tak se věnujete skoku do dálky a běhu přes překážky. Jsou to zatím jasné dvě disciplíny, kterým se chcete věnovat i v budoucnu, nebo máte možnost se věnovat i víceboji a dalším sportům? Tak určitě mám možnost se věnovat i dalším disciplínám, ale zatím mě to nějak neláká a ráda zůstanu u té dálky a překážek. Berou vás nějaké sportovní ikony, vzory? Ano, určitě. Ruská dálkařka Daria Klišina a novozélanďanka Sally Pearson. Ta pro vás by v této chvíli znamenala i nějakou konkurenci, nebo to jsou už vyspělejší sportovkyně? To jsou už určitě vyspělejší sportovkyně. Ve vaší kategorii, jaká je u nás konkurence, když srovnám i v Česku, případně v zahraničí? Tak v zahraničí je obrovská konkurence, tam je to hodně velká. A u nás jako taky je docela velká konkurence. Takže u vás ve Vítkovicích nebo v jiných klubech? Myslím tím jako celou republikou. Jak je finančně náročné věnovat se atletice? Tak začátky asi moc náročné nejsou, ale teď na téhle úrovni už to docela náročné je. Prozraďte nám, 6 metrů skáčete běžně bez přípravy, nebo je potřeba se konkrétně nějak připravit? Jak se vůbec stalo, že dvěma vytrvalostním závodníkům se narodila bacha? To já absolutně netuším, ale vytrvalostní běhy mě absolutně neberou, abych řekla pravdu. Ale skok do dálky evidentně ano. Ano. A tak příprava je určitě náročná. A myslím si, že 6 metrů asi neskočíte jen tak z ničeho. Tak z čeho? Tak. Máte nějaké své rituály, když se postavíte na start před písek? Nebo jak dlouho se musíte rozebíhat? To je přesně tak spočteno. Mám 16-krokový rozběh. A rituály asi moc zatím nemám. Vím, že mi nesmí nic odstávat z hlavy. Nesmím tam mít ani vlásek, takže to si vždycky uhladím vlasy před rozběhem. A jinak takhle jako rituály, že bych vstávala v tolik a v tolik, jedla jenom to a to, tak to ne. To zatím omezené nemám. Takže stačí mít pořádný odraz, nebo jak letět tím vzduchem, to už máte nacvičené pohyby. Technika. Na té moc asi nezáleží, ale našemu trenérovi ano. Ten na tom dbá hodně, ale takhle jako když se podíváte do světa, jak skáčou ostatní, tak tam na té technice určitě nezáleží. Jakým způsobem teda se dokážete posunout? Máte za sebou letos 611 cm, 613 cm. Na čem závisí, abyste skočila víc? Na tom, jak se připravím. Na fyzičce? Ano, na fyzičce. Na psychice určitě taky. Co vás dostane do pohody? Určitě dobrá hudba. Před závodem poslouchání písniček a tak. Máte mezi našimi nejlepšími atlety, kteří nás nedávno reprezentovali v Moskvě, své známé kamarády, vzory? Tak vzory určitě, Zuzka Hejnová. Novopečená mistryně světa. A kamarády tak asi určitě. Pavel Maslák například. Vy jste se Zuzkou Hejnovou trénovala? Ano, když jsem byla na Kanárských ostrovech na soustředění, tak nepřímo trénovala, ale byla jsem tam s ní na stadionu a pokukovala jsem po ní občas. Máte srovnání, řekněme, svého výkonu s jejím, nebo s její fyzičkou, s jejím natrénováním? No, tak to bych řekla, že asi takhle přímo ne, ale ona opravdu hodně dře a to šlo vidět i na letošních výsledcích jejich. A kdybych se s ní měla srovnat, tak to netuším. Jako je na tom hodně dobře a já oproti ní teďka asi nemám naběháno vůbec nic. Chystáte se po škole posunout se kam? Máte nějaké další svoje sportovní přání, vzory? Přání určitě mám, ale to zatím asi nebudu říkat. To si nechávám pro sebe, ať to nějak
nezakřiknu. Chystáte se na příští olympiádu nebo něco takového? No, to asi ne. Nevím, určitě je to přání mých rodičů i trenéra, ale zatím netuším, vůbec netuším. Dá se zdvihnout tréninková zátěž? Určitě se dá zdvihnout, ale zatím na to nějak nespěcháme s trenérem. Teď to není nějak moc důležité, jak budu skákat spíš až za pár let. Co vás čeká ve třetím ročníku? Bude to nějak jiné, vyšší? Myslíte tréninkovou zátěž? Ano. No, a školu celkově? Škola asi bude určitě těžší. Tam přibyde asi dva těžké teďka předměty nové, takže to se budu muset asi už víc učit. A tréninková zátěž určitě přibyde. Další přání. Máte vůbec čas na osobní život, když pořád jenom trénujete v podstatě tolik hodin? No, ani moc ne. Čemu se věnujete? Co vás baví, kromě sportu? No já, co mě baví, tak určitě mě baví tancovat. Občas si i zahraju tenis, ale to spíš jenom v létě, když jsou prázdniny a mám volno. A jinak takhle na nic opravdu nemám čas. Chystáte se opustit Vítkovický klub? Nebo mu zůstanete věrná? Máte už nějaké nabídky další, když už v podstatě máte na titul, na triku nějaké ty tituly? Zatím se ho nechystám opustit. A trenér, ano, už tu byla jedna nabídka? Ano, nabídka. Ale trenér okamžitě odmítnul. Nechtěla byste třeba do světa, do nějakého známějšího atletického klubu? Tak to je určitě moje přání, ale zatím to nějak nehrozí. Podmínky. Naším hostem byla Veronika Šátková, letošní juniorská mistryně ve skoku do dálky, ve skoku přes překážky. Děkuji vám za návštěvu nás ve studiu a ještě jednou gratuluji.